Chtěli byste lidi nějaký uspokojení? Teďko ne, že ne lidi, ale nemyslím přesně to uspokojení, který máte teď na mysli. Já mám teďko na mysli úplně totálně jiný uspokojení. Znáte takový ty videjka, kde vlastně čumíte na to video a úplně si říkáte, kámo, to je tak hustý, to je tak skvělý, úplně se u toho cítíte prostě fresh. A strašně se vám to líbí a jste úplně totálně zhypnotizovaný. Tak dneska se lidi společně podíváme na Reddit, který se jmenuje Oddly Satisfying, což je v podstatě Reddit, kde lidi postují prostě videa, jak třeba prostě někdo dělá nějakou totálně uspokojivou věc, kterou si prostě řeknete, že kámo, to vypadá tak super. No prostě věřím tomu, že dnešní videjko se vám bude líbit a že budete úplně totálně tak zhypnotizovaný jako já dneska. Pokud se vám ten typ videí lidi líbí, samozřejmě hoďte určitě like, protože prostě tohle je prostě content, který se mi třeba docela dost líbí. Docela dost jako na tyhle ty typy videí, třeba fakt já sám koukám, takže já budu moc rád, když se vám ten content bude líbit a budu ho třeba pomalu jistě prostě natáčet víc a víc, což by bylo prostě super. Takže určitě hoďte like a samozřejmě nezapomeňte tohoto videjko dokoukat až do konce, abyste zkoukli úplně kompletně všechny tyhle ty uspokojivý věci. Začneme teda samozřejmě tím, že si to tady dáme jako hot, prostě ty, co jsou prostě v tuto chvíli úplně takový ty nejlepší videjka. A máme tady videjko, kde máme prostě týpka, který sprejuje nějakou šipku na zemi. Můžeme za to rovnou kouknout, vypadá to velmi dobře, kámo. Ty krásou. Hej, ne, že ne, je to takový prostě jako úplně jako zvláštní pocit, ale sorry, mě by třeba tahle ta práce strašně podle mě bavila. Takhle prostě máš nějakou formu a ty to prostě máš vysprejovat jenom v té formě a je prostě super, že jak máš právě tu sprejovou pistoli, tak takhle prostě můžeš úplně barvit, malovat prostě s tím úplně totálně jak chceš a vlastně, hej, je to strašně uspokojivý, jak je to přesný, kámo, je to fakt strašně uspokojivý. Čím má to? Úplně totálně krásná, přesná šipka, to je prostě úplně super. Teď tady máme videjko, kde uvidíme, jak vyroste normálně z jednoho semínka papriky, jak vyroste kompletně celá nějaká rostlina, že jo, klasika prostě, celá rostlina papriky. Čuž teda to, po 13 dnech, jak už to vysoký, kámo, wow, to třeba jako vůbec nechápu, já bych třeba řekl, že prostě rostlina nemůže růst takhle rychle, já nevím proč, mi to tak přijde, ale nevím, jestli to máte někdy taky z vás, ale prostě, kámo, za 2 měsíce, že ti vyroste takhle rostlina, jako to už by dávalo jako asi logiku, ty krásu, že za 2 měsíce ti takhle vyroste rostlina, jo, ale že prostě, kámo, hej, za 3 měsíce, když to tak vezmeš, tak máš prostě doma vyrostlou papriku a můžeš ji doma sklízet. Prostě ji můžeš ji sklidit. Za 100 dní ti tady úplně i zbarvení se prostě, jo. Hej, to je prostě super. Kámo, za 120 dní, za 115 dní, dobře. 115 dní sklízíš. Já má to asi zkusím. No já prostě udělám videjko, kde prostě budu taky udělám si svoji vlastní papriku. OK, máme tady videjko, jak se vyrábí ty kráso zmrzlina, jo. Ice Cream Bar Production. Wow, počkej, nej to GIF, kámo? Ne, to je přímo video. Wow, počkej, takže vlastně automaticky prostě furt neustále vyjíždí nějaká určitá jako věc, nějaká právě ta zmrzka, že jo. Je to docela zajímavý, že to vyjíždí automaticky už rovnou i s tou tyčkou, ty kráso. A vlastně tam neustále jezdí jenom stroj takhle do kolečka, který to prostě jenom vždycky odšmikne a jede to dál. Je to furt do kolečka takhle, kámo. A takhle se vyrobí minimálně dobré jich, tyjo, 100 zmrzlin za minutu. Možná víc, kámo, nevím, ale je to hustý. Oh, pozor, tady máme evidentně nějaký stroj, který úplně wow, tak to je fakt hustý. On seká kov, jak kdyby to bylo máslo, kámo. Wow, to musí být naostřený jak hovaroka. Kdybych já tam dal ruku, nebo cokoliv prostě, tak ti to očmikne ani nevíš jak. To ani neucítíš prostě, to má jak máslo, prostě jenom takhle projede tebou. To je fakt neskutečný, to jsem ani nevěděl, že takovýhle stroje existují, že takhle ti to úplně přešmikne kov. Nebo že to může být tak ostrý, kámo, to jsem netušil. Teďko lidi tady uvidíme videjko, jak se vytváří jamka pro nějaký golfový míček vlastně, jak vlastně to máte na golfových hřištích. Takže takhle se teda natluče právě nějaká ta formička, jasně. Tím se právě jakoby, počkej, já myslím, že se udělá jenom jako ten otvor takhle a pak to musíš nějak z toho vyndat, ale ono to vyndáš i s tím. Počkej, cože? Kámo, no tak to jsem třeba vůbec ne... Jo, on to ještě naspreuje, aby to fakt tak vypadalo, jakože to... No tak to kámo, čumem. Jo, počkej, já myslím, že to tam nechá. Počkej, tak to teďko, kámo. Takže fakt to takhle normálně do toho tam nandáš, tím jak to takhle jako otočíš, tak to vykrojíš ještě z toho a vytáhneš to rovnou i s tou hlínou, což je mega hustý teda. Pak tam dáš jenom takovouhle prostě nějakou trubici, aby to jenom vypadalo, jakože tam něco máš a podle toho to jenom takhle ospravuješ a máš to hotový, kámo. Kámo, tak to jsou tričky, to je šílený.
Lidi, tady máme jedno video, který úplně totálně nejvíc uspokojí, co vlastně může být, protože tohoto jsem dělal jako malej, na tohoto jsem čuměl jako malej jak hovado. Ty z vás, co mají doma bazén, tak určitě vědí, o co se jedná. Když čistíte doma bazén, tak vlastně na to máte takovou síťku a vlastně když tu síťku dáte do té vody a pak ji vyndáte, tak z ní vlastně kape voda. A vlastně tohoto samý vlastně tady máme, čušte na to, když týpek vytáhnul prostě tu síťku z té vody, tak takhle z toho odkapává ta voda. A to je prostě kámo, to je tak uspokojivý. Tohle jsem dělal jako malej, že jsem furt neustále tu síťku dával do té vody a vždycky jsem čuměl na to prostě, jak to tam prostě takhle odpadává. Kapička po kapičce, prostě ťupka vedle ťupky, prostě takhle jsem na to čuměl a já nevím, proč je to tak uspokojící. Ježišmarja, to je tak super, na tohle to bych mohl koukat ty hodiny. Pozor, lidi, máme tady další video, kde uvidíme, jak týpek sprejuje zase něco. Barví zase tady momentálně teda jako vnitřek kola u auta. A čušte na to, ty krása, jak úplně to tam jede jedno za druhým. Wow. Ježiš, máte tak uspokojící, něco podobného, jako když prostě čistíte vapkou, tak je úplně něco podobného, kde vlastně tady prostě sprejuje ten vnitřek, aby to nebylo špinavý. Místo toho jako mohl by to trošku víc jako vyčistit, ale no počkej. Ne, podle mě on to sprejuje, ne? Nebo to čistí? Tak teďko jsem ty krása, no má jepem mimo lidi. Já má teďko nevím, jestli on to náhodou čistí, anebo to sprejuje, aby to vypadalo mělo černou barvu. Protože mě teďko na jednu stranu mě přijde, že on to spíš čistí, než že by to právě jakoby znova nabarvoval. Právě pomocí nějakého suchého ledu, takže to asi nejspíš čistí, ale to vypadá luxusně. Teď tady máme nějaký evidentně stroj, který evidentně asi řeže prostě nějaký mango nebo nějaký určitý ovoce a wow, kámo, cože, to je hustý. Kámo, to si děláš ze mě legraci. Počkej, jak to bylo vidět, vidíte to, jak kdyby to bylo zpomalený, jak to je prostě, jak to jede jedno za druhým, kámo. Ježiš, to je mega hustý. Říká se na to, bych mohl koukat taky hodiny, tepe. Však je to jak zpomalený, to je mega. Já čumím. No jako čumím, ty krásno. OK, co tady máme? Nějaký Lego build video are just so satisfying. Schválně, koukneme na to. Lego lidi máme všichni rádi. Kdo by neměl rád Lego, tak je fakt divnej, ne že ne. Ale schválně se kouknem, jo. Pokud já jsem, ježišmá, ne, to je takovýhle tohoto. Prostě vidíš kostičku po kostičce, jak se tam přesně dává. Kámo, tak to je hustý. Jak to tam prostě dává kostičku po kostičce a ty vidíš přesně, jak se to staví. To je topovka. Ne, že ne, lidi. Napište ještě tak do komentářů, jestli máte taky rádi Lego, protože já mám rád strašně Lego. Já rád hrozně stavím Lego, ale jako dva zápory, no. Jako Lego je za prvý hrozně drahý a za druhý, když to postavím, tak pak většinou nevím, co s tím, jo. To je jaký dilema, jo. Takže jo, rád bych ho stavil a pak ho někomu prodal. To je asi nejjednodušší, no. Wow, to je fakt super. To bylo fakt super video. Ojojoj, máme tady takovouhle krásnou vidru, jak se tady čistí ty tvářičky. Ježiš, to je sice jako uspokojující z toho, jako jestli máte rádi prostě zvířátka, ale mě nejvíc vždycky dostává, jak ta vidra je taková huňatá. Já bych si někdy chtěl šáhnout na vidru. Ale ono to takhle vypadá, že je hrozně huňatá, ale já mám takový dojem, že ona její srst té vidry je hrozně taková tvrdá, jo, hrubá. Což zase jako není moc dobrý, co si budeme jako na ten vomak. Tak takhle se teda prej porcuje, nebo porcuje, dělá prostě popcorn, jo. Dáš tam prostě kukuřici, dáš tam nějaký cukr, klasika, a teď jsem fakt rádně zvědavý, jak kámo, wow, pozor, hele. Čučte to, během chviličky najednou to ještě bouchat pev všude, ty krásu, wow. Tak takhle si jednoduše uděláš popcorn, no, zajímavý. Já jsem teda nikdy v životě nedělal takhle svůj vlastní popcorn, možná bych to někdy mohl zkusit, ale uvidíme. Na to většinou dám rovnou do mikrovlnky a nazdar. OK, pozor, tady teďko teda týpek chytá rejži v nějakým cedníku, ty kráso, WTF. Jak to tam úplně pouštěl, ne? A máme tady videjko, kde lidi evidentně předělávali kompletně celý bazén a vlastně tady vidíte, jak to krásně čistěj, kámo, to je úplně super. Sice je to teda nechutný, jak tam máte úplně takhle vidět tu řasu, to je úplně jako fakt jako humáč, ale když to pak takhle smete, tak to vypadá velmi cool. Právě s tou vapkou, to je úplně totálně, to jsou nejlepší videa s vapkou, nebo třeba čištění koberců, kámo. To je úplně to nejlepší, co může být na to, aby tě to uspokojilo. Prostě fakt jako na to bych já koukal hodiny. Fakt jako nevím, jestli jsem divnej, napište tak do komentářů, jestli máte taky tyhle ty videa prostě rádi, ale prostě za mě je to úplně luxusní. Jako furt to neustále teda jako koukám čistěji, takže prostě pohodička, sice tam už teďko není vidět nějaký extra velký progres, protože už tam jako fakt jako tu největší špínu dali do háje, ale mám takový dojem, že oni tam ještě budou dávat potom ještě něco? Ne, to je takhle všechno.
Kámo, kaligrafie, to vůbec jako třeba nechápu. Nechápu, jak někdo umí prostě psát takhle. Já to prostě neumím, já prostě mám úplně škrabopis, že mi lidi říkají, že hej, nejsi ještě kámo doktor, a já, sorry, na to nejsem tolik chytrej. Takže jako fakt jako kaligrafii fakt jako nedělám, jako to fakt mi nejde. Ale možná, kdybych potom jako někdy si vymyslel svoji kaligrafii, tak by to možná taky šlo. Oh, jo, tohoto taky na to strašně moc rád koukám. Normálně týpek dává pryč podkovu koni a vlastně čistí mu to kopyto. To taky strašně poslední dobou, strašně moc rád na to koukám. Dokonce s makinou, právě na to spíš většinou koukáme. A to je taky, to je tak nejvíc uspokojící, prostě jak mu to kopyto čistí. Já nevím, co je na tom tak jako zvláštního, ale mě to prostě strašně jako se strašně líbí. To je kámo, prostě pečuštát, jak mu to prostě dá pryč, aby tam neměl tu špínu, aby mu prostě zkrátil to kopyto, tepe. Já nevím, to je tak super, ty kráso. Vidíte to sami, jak mu to prostě vyčistil. A ještě nám něco bude dělat, koukám. Tomu dává ještě nějaký další kusy právě toho kopyta pryč, jasně. A vlastně tu podkovu tam dával už právě pryč na začátku. Takhle mu vlastně zkracuje právě ty rohy, že jo? No jasný, hej, to je mega. To se mi fakt líbí, Ještě mu to hezky obrousí, nice. A vlastně mu tam může hodit právě potom krásnou novou kopytu, ne, no, nový kopyto. Může mu tam potom krásně dát zase novou tu podkovu, já se zjeďko, nebo spojil sakra na slovo, boha můj. Oh, pozor, teďko vidíme, jak se vytvářejí koblihy, kámo, čuš na to. Prostě, jakoby čistý koblihy jedou do neustálého proudu nějaký tý polevy a pak prostě vidíš, jak jenom ta kobliha krásně vyjede a politá právě nějakým, nějakou tou sladkou věcí, kámo. Tou sladkou polevou, prostě, to kurňa, mám teďko strašnou chuť na koblihu, kámo, já si asi něco objednám. OK, máme tady další nějaký videjko, kde týpek ukazuje nějaký šuplík. Jo, počkej, on ukazuje. No jak to udělá. No tak kámo, tak to je jak vymyšlený, to je jak promakaný, aby prostě to mohl se tam vejít a prostě nemuseli jste nějak ořezávat to v okno. Ty kráso, tak takhle to je fakt hustě vymyšlený. Že jenom takhle posuneš do strany a můžeš normálně otevřít ten šuplík. Wow, tak to je mega cool. Pozor, tady teďko ještě uvidíme videjko, kde týpek bude zadělávat nějakou díru ve stěně, což jako, co si budeme, nedávno jsem to teďko taky dělal, když jsme v bytě zadělávali děury, ale to je úplně totálně taky, jak prostě si to jenom vezme a takhle to tam zadělá a čus, prostě pohodička, vůbec žádný šmouhy, nic, no tak to je clean jak hovado, wow. A tohle se mi taky strašně třeba líbí tohoto video. To jsem taky už nedávno nikdy něco takového viděl, kde uvidíte, jak vlastně si ty rukavice, takový ty klasický plastový, no silikonový, tak prostě jak se obarvujou. Prostě no má to takhle se furt neustále otáčí do kolečka a máte to v takovémhle stroji, kde vlastně to tam neustále se to tam otáčí a vlastně ta barva se na to nanáší. To je mega hustý. Něco lidi, já myslím, že tady to asi stačí. Jako to video je fakt jako strašně dlouhý, jako já bych na to koukal hodiny. Škoda, že tady nebyla žádná babka, to bych jako tady u toho hodil. Prostě asi jako strašný jako satisfying moment. Doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud chcete další pokračování z tohohle redditu, tak na 100% teda hoďte like. A my si ještě uvidíme příští týden, když tak u nějakého dalšího redditu, nebo u něčeho jiného. Zatím, čus.